Oheň a sklo. Tak začíná život neonové reklamy. A samozřejmě pečlivá práce lidských rukou. Stroje odhalí každý nedostatek materiálu. Z rozházeného slabikáře vytvářejí zde podklad budoucí reklamy. A tady ve zkušebně poprvé zazáří barevné světlo. Odvážní montéři z celé řady malých a velkých částí sestaví neonový obraz. Zářivých reklam stále přibývá. Jejich živé barvy rozehrávají každý večer v pražských ulicích pestrou moderní paletu.